Pantera na přání proběhla. Pojďme, pánové, soutěžit, protože i vy jste štědří, jako vaši fanoušci na vás. A to nebudeme dávat určitě do cen. To by prostě... Já jsem chtěl ukázat ty chlupy, které jsou součástí toho. Budou součástí. Budou, takže se vlastně rovnou dostáváme nejdřív k tomu, co vlastně diváci, když uhodnou, vyhrají, co získají. Takže část těl, členů kapely. Část genetického materiálu. Ano. A nějaký další jako věci, určitě nějaký to nový CD, nějaký to tričko pěkný. Bude nový CD, bude tričko a budou chlupy z koulí. Už jenom stanou. Co ale musí zvládnout je, že teď se podíváte na takový krásný šotík, nebo jak to nazvat, od Hentai Corporation. Takový šopák. Takový šopíček. Vy se na to mrkněte, je to můžeme říct, vy si na to dejte taková jako lehká cover verze a vy musíte jednoduše uhodnout, kdo je teda prapůvodní vůbec jako autor. Pošlete mi to na soutěž @finerock.com a teď se na to mrkněte.